Říká vám něco jméno Turis? Jde o velmi výkonného obránce, ale nikoli ve fotbale nebo v hokeji, ale v počítačové síti. Více nám o něm řeknou mý hosté Michal Hrušecký a Michal Kunstovný. Pánové, vítejte, hezký den. Dobrý den. Dobrý den. Michale, mohl byste na úvod říct, co si máme představit, když se řekne Turis? A proč právě Turis? Jak se to řešení liší od konkurence? Tak Turis je vlastně značka českých routerů. Vyvíje tady v Čechách CZ-Nik a pracují na tom vývojáři tady v Praze, v Brně, v Plzni. A jedna z našich hlavních výhod oproti konkurenci je, že klademe velký důraz na to, aby ty zařízení byla bezpečná. A hlavně dodáváme bezpečnostní aktualizace dlouhodobě. Vlastně základem jakýkoliv bezpečnosti je zařízení aktualizovat. Nic nelze udělat bez chyby na první pokus. Pokaždý se najdou časem nějaké chyby, změní se vlastně to, co lidi dokáží udělat. A stará zařízení se stávají nebezpečnými, zůstávají tam neopravené chyby a hrozí vlastně, že někdo může nad tím zařízením převzít kontrolu. V takovém případě, když je to třeba vstupní brána do školy, tak se dostane ke všem datům vlastně v té škole. Tam máte problémy, že tam máte hromadu osobních dat, vlastně známky všech dětí, jejich osobní údaje a může to být velký problém. Jedna z věcí, co my děláme, je, že vydáváme ty bezpečnostní aktualizace, dokud to je technicky možné. Zatím jsme nenarazili na to, že by to technicky možné nebylo, takže aktualizujeme i naše 9 let staré zařízení. A u spousty konkurenčních produktů se stává to, že výrobce to zařízení vydá, uvede ho na trh, udělá 1-2 updaty a potom prohlásí, že zařízení už je dál nepodporované a zákazník musí řešit, jak moc si troufne zařízení, který potenciálně obsahuje bezpečnostní chyby, provozovat dál. Jak moc vlastně je pro něj důležitá ochrana jeho lokální sítě. Krom toho, když se tam ten útočník dostane, tak může to zařízení používat k tomu, aby útočil někam dál, což může mít další neblahé důsledky. Já tomu rozumím tak, že když si to zařízení dneska pořídím do školy, tak mám garanci minimálně 9-10 let, že ho budu moct používat a nebudu muset za 2 roky kupovat nějaké úplně jiné zařízení. Je to tak? Ano, přesně tak. My se snažíme, jedna z věcí, co tam děláme, je v rámci těch aktualizací, děláme nejenom opravy těch bezpečnostních chyb, ale dodáváme tam i další nové funkce, takže to zařízení se stává časem lepší a lepší a umí toho víc a víc. To je skvělá zpráva. Co všechno ten router umí? To záleží vlastně na tom, co umí ten uživatel toho routeru. A jedna z výhod toho routeru Turis je, že je otevřený, je postavený na Linuxové distribuci, A to sebou přináší tu výhodu, že my máme k dispozici obrovské množství softwaru. A základní use case, jak jsem říkal předtím, vlastně snažíme se ty bezpečnostní vlastnosti, které nám dávají největší smysl a které se dají rozumně integrovat, zaintegrovat tak, aby je mohli používat běžní uživatelé snadno. Ale pokud je člověk technicky zdatnější, tak se dokáže k tomu tu přihlásit a nainstalovat si tam daleko více pokročilého softwaru a ten router si kompletně přizpůsobit. To znamená, na ten router se dá pohlížet i jako na takový malý servřík pro domácí použití. A dá se na něm rozběhnout fakticky cokoliv. To prostředí bude pravděpodobně kompletně český, když je to český produkt? Ne úplně, respektive je to naše prostředí, které používáme, to zjednodušené prostředí pro ty naše běžné uživatele, tak to se snažíme lokalizovat do češtiny, ale to je dneska už je celosvětově prodávaný produkt a většina našich uživatelů už je i v zahraničí, takže primárně vyvíjíme všechno v angličtině a pak to zpětně lokalizujeme do češtiny a to naše rozhraní češtinu podporuje velmi dobře. A máme i komunitu lidí, kteří nám přispívají z překlady. To znamená, máme lidi, kteří přeložili to naše rozhraní do norštiny, slovenštiny a všech možných světových jazyků.
Ale potom, když člověk jde dál a instaluje si tam další ten software, který není primárně spravován námi a není přizpůsoben pro to jednoduché nasazení, tak tam už je potřeba použít tu angličtinu. Michale, jak vám to zní? Dovedete si představit, že bychom takové zařízení používali ve škole a jak bychom ho tam mohli používat? Dokážu se představit vlastně velmi snadno, nebo je to naopak hodně žádoucí pro tu školu, protože školy obecně poskytují dětem Wi-Fi připojení, pro učitele Wi-Fi připojení, dost často můžou děti brouzdat na internetu, na školních počítačích a ty děti i ty počítače je potřeba chránit. Jednak před nevhodným obsahem, což TURIS umí také, a jednak před hrozbami, kterým by mohli být vystaveni v tom kyberprostoru. Takže v tom případě jakoby, určitě jo, těch značek i ostatních jakoby, je víc celkem se podívat a potom si to dokážu představit i jako nějakou si bránu do školy pro ty učitele nebo pro i správce té sítě, protože TURIS podporuje i VPN připojení, takže vlastně je to i celku bezpečný přístup do školy. Michale, jak můžeme takové zařízení ve škole nasadit, kdybych o něho jako ředitel měl zájem? Co bych měl udělat? Záleží, jak moc ho chcete nasadit, jak moc ho chcete zaintegrovat do té školy. Jak tady Michal říkal, tak jedna z těch základních využití je vlastně brána do školy a nějaký VPN připojení. S tím jsme se setkali v minulých letech právě za dob covidu, kdy spousta škol najednou musela hned řešit, jak dostat učitele zpátky do té interní sítě a jak je vlastně vzdáleně připojit. Tam se nám ozvalo spousta škol, které měly zájem vlastně o tuhle funkci. Na školách dost často to bývávalo a možná ještě bývá horší s tím mít tam nějakého dedikovaného admina, který tomu dopodrobně rozumí. Tak se jim velmi hodilo, že vlastně ty naše routy mají v tom rozhraní jednoduchou možnost, jak zapnout ten VPN server, jak vygenerovat ty certifikáty pro ty učitele a jak je snadno dostat do té školy. Zároveň jedna z věcí, kterou máme, je náš dynamický firewall, kdy vlastně my sbíráme informace o útocích po celém světě a z toho generujeme nějaký blacklist, který vlastně chrání všechny naše routy. Tím pádem, i když tam provozuje škola nějaké služby pro vzdálené připojení, jako třeba tu VPNku nebo nějakou vzdálenou plochu pro ty učitele, aby se dostali i z domova do té školy, tak se dá využít služeb tohoto dynamického firewallu, aby ta služba byla víc chráněná a byla menší šance, že se tam někdo dostane. Michale, mně se strašně líbí na té službě právě to propojení z vnějšku školy, ten tunel VPN, který uděláme pro ty učitele, aby se mohli připojit i z domova. To se netýká samozřejmě asi jenom covidu. Jak to vidíte vy? Mohli by to školy používat? Vidíte tady smysluplnost? A máte nějakou zkušenost s nějakou takovouhle, s nějakým takovýmhle řešením? Tak určitě. Učitelé na mnoha školách vlastně přistupují do školy vzdáleně. Dost často přes právě VPN služby, aby mohli si třeba dělat přípravy na hodinu z domova, aby mohli doplňovat známky do nějakého interního systému, aby mohli pracovat s materiály, které mají uložené třeba na nějakém síťovém úložišti. Takže to je služba, která se hodně využívá na školách. Bohužel ještě jsou i nešvary na školách, že dost často používají třeba vzdálenou plochu, což rozhodně my nedoporučujeme jako IT guru. Ale tahle služba jim rozhodně v tom pomůže. Na koho bych se, Michale, mohl obrátit, kdybych to zařízení chtěl a nevím vůbec, jak ho konfigurovat, tak kdo by mě mohl pomoci? No, my vlastně máme na našem webu nějakou dokumentaci, máme tam dokonce i nějakou sérii videí, které jsme natáčeli. Ty jsou teda v angličtině, protože jsme natáčeli pro všechny naše uživatele a vlastně ta angličtina je univerzální jazyk. Ale krom toho na našem webu najdete i kontakt na náš support a náš support mluví jak česky, tak anglicky a můžete se s ním domluvit. Případně vás ten support dokáže
odkázat buď na naše obchodní oddělení, nebo případně na někoho z nás technicky zdatnějších. Mm-hmm. A dá se dohodnout leacos. Mm-hmm. Fajn. Mm-hmm. Michale, mě by zajímalo ještě, co by se žáci při konfiguraci toho zařízení mohli všechno naučit? Tak myslím si, že jednak důležitá věc je, že se vůbec seznámí s tím, že nějaké takové zařízení existuje. Protože dost často v domácích sítích potkáváme, jak to říkáme, hloupé Wi-Fi routery nebo hloupé zařízení, které neumějí nějakým způsobem pokročilé chránit tu domácí síť a jejich vlastně hodnoty, co tam mají internetové bankovnictví a podobně. Takže to je, myslím, to hlavní, co by se mohli naučit, že existují chytré routery, které mohou bezpečně a hlavně kvalitně chránit. Další, co na tom vlastně se mohou naučit, je nějaká práce s jiným prostředím, než je jenom třeba Windows nebo něco také. Zaznělo tady, že to běží na Linuxu, takže mohou se naučit i jednoduše pracovat, nebo ne jednoduše, ale naučit se i pracovat i v jiném prostředí, než je Windows a zjistit, že krsto jde i spravovat něco jiného než počítač. Mm-hmm. A mě ještě napadá i to šifrování, ta VPN služba, i to je možná jeden z nástrojů, který by také mohli asi se trošku zdokonali v této technologii. Myslím si, že jako ve škole, že by ho používali, to úplně ne, ale jakoby pro nějaké domácí, ale rozhodně se jakoby na tom dá vysvětlit jakoby princip fungování té služby, že je nějaké šifrování, že k čemu je šifrování, jak šifrování funguje. Mm-hmm. To si myslím, že je otázka do několika předmětů, jak do informatiky, tak třeba do matematiky nebo dalších, takže určitě i v tom je možno se vzdělat. Mm-hmm. Fajn. Tak přejme si společně, aby školy routery měly, aby ideálně využili Turis, aby se učitelé i žáci něco společně naučili a hlavně, aby měli bezpečnou školu. Pánové, děkuji vám moc za rozhovor a že jste si udělali čas. Děkuji za pozvání. Děkuji za pozvání. O Turisu jsem si povídal s mými hosty Michalem Hrušeckým a Michalem Konstovným.